Dobrý den, tak dnes se nacházíme na zahradě školní, školy u Dvora v Letohradě. Tím, že co se týká aktivity ze strany OSZ, tak jsme vlastně podporovali v minulém obchodním roce v podstatě úpravu této zahrady, která slouží dnes i pro účely vlastně výuky žáků. Tak potkávám se s paní ředitelkou a s panem starostou na školní pozemku. Paní ředitelko, dobrý den. Dobrý den, vítám vás u nás. Děkuji. Petře, Ahoj Romane, vítej v naší škole a já chci poděkovat samozřejmě firmě OSZ za to, že to je další z podporovaných projektů a tady sám se můžeš přesvědčit, že ty peníze jsou smysluplně využitý, které nám dáváte. Děkuju za to. Bych se rád jenom zeptal, co se týká vlastně loňského roku, tak tady proběhly nějaké úpravy na vlastně zahradě. Můžu se vás zeptat, které? Tak jsou to tyhle nadzemní záhony, ty jsme vybudovali právě díky podpoře firmy OSZ, kdy jsme měli staré záhony se špatnou hlínou, nic moc už tam nerostlo a teďka máme tady ten prstenec nových nadzemních záhonů, takže jak vidíte, začíná nová úroda růst. Tak pane řediteli, já bych vám chtěla ještě ukázat to, že jsme nakupovali i nářadí, jak vy víte. Tady zrovna třeťáci se snaží odplevelit část, která se jmenuje Ještěrka. Tamhle vzadu kluci pracují na hmatové stezce, kterou se snaží dát pozemně do pořádku. Snaží se připravit ten pozemek, respektive cestu zahradou na ohraničení a dát tam zátarasy. Tak to je dobře. Nicméně vám děkuji za prohlídku vaší zrekonstruované zahrady a ať se vám daří. A děkujeme. Snad se potkáme příští rok opět. Takže dneska jsem navštívil další ze škol v Letohradě, kde v podstatě realizujeme naše projekty ve spolupráci s městem. A věřím, že to, co jste viděli, tak vidíte, že to jsou účelně vložené peníze a slouží především dětem.